hej, kapa kapa hej, kapa kapa hej. OK, takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videa. No a dneska to bude další takový trošičku kecací video a na konci videa, ke konci bude takový maličký unboxing takové jedné věci, co jsem právě dostal. No a můžu vám teda hned tady povídat, tak nějak tohle to fakt jenom vám řeknu takovou tu informaci a pak teda budeme tady unboxingovat. Tak, můžu hned začít. Vlastně jenom vám tady teďka řeknu něco okrem toho, jak to je s těma odběrama. Když tak, teda, kdyby vás tohle to nezajímalo, tak přeskočte tady, tady budete mít čas a tam budu vlastně dělat ten unboxing, takže když tak si to přetočte, ale toho, kdo to tady, koho to tady vlastně zajímá, koho zajímá ty informace, tak teďka poslouchejte. Takže, měl jsem trošičku teďka problém, strašně mi stoupli odběratele, pár lidí se divilo a i psali mi, jako jak je to možné, co se stalo. Popravdě něco jsem zkoušel s Envixem, možná ho znáte z některých mých videí, a něco jsme vlastně zkoušeli a trošičku to dopadlo, ne že špatně, ale trošičku se to tam buglo a podělalo a vzniklo z toho to, že mi tam přibylo nějakých 16 odběrů nebo kolik. Strašně moc prostě odběru, teď už nevím přesně. A teďka to budu nějak to dám zpátky samozřejmě, protože tady nechci přebytečný odběry prostě na kanále. Takže to dám prostě zpátky ty odběry. Protože to prostě, že protože nějak jde, mi Envix říkal, že to nějak můžu dát pryč a tak. Takže to určitě vyzkouším, takže to dám za chvilku pryč. A teďka vlastně jsem si všiml, že mi tam přibylo ani nějaký odběry, které nejsou od Envixe. Takže teoreticky bych měl mít teďka přes 100 odběrů. Takže bude někdy nějaký speciál, ale až to spravím ty odběry, což teda bude buď zítra nebo pozítří, nebo někdy o víkendu by to nejspíš mělo být spravený. Takže to nějak teda udělám. Jo, takže jenom taková chyba, nenarostly mi odběratele normálně přírodní takovou cestou, ale byl tam trošičku bug, takže hned to spravím. A to by bylo tak nějak všechno pro tohle kecáníčko, jenom jsem vám prostě chtěl říct, že se to tam trošičku buglo a mám tam přebytečný odběratel, tam to prostě jako zpátky. No a teďka teda tady máme ten unboxing toho balíčku, co tady máme, takže jo, prostě jsem si koupil takový balíček. Stalo mě to 1400 korun a dám tady takový unboxing, protože zase samozřejmě jsem bez kontentu, takže musím využít všechno, co můžu, takže to jdu nějak teda rozbalit, když je to tady trošičku zalepené. To nevadí asi, když to roztrhnu, co? Stejně jak to asi už používat nebudu, takže... Takže, máme to tady jakési... Ty praskací kuličky, víš co tady, praskací kuličky v tom. No a vlastně to, co jsem si koupil, mám tady hned, žádný polystyren, ty to mi je tak. Koupil jsem si vlastně tady tento kontroler druhý na Xbox One. Takže konečně můžu hrát i s kamarády FIFU, protože teďka budou být dva a můžeme si už konečně zahrát proti sobě. Takže super. Podíváme se teda, jestli všechno dopadlo správně, tak jak mělo. Ale to je vážně malý opening, teda jak jsem říkal. Ale unboxing teda. Ale myslím si jako, že pro content, víš co, jako, tak dobrý. Tady to trošičku zastříhneme, máme pásku, takže to nemůžu otevřít. No to by to nám muselo jít ale narvat, dobrý. Dobrý, se mi to konečně asi po půl hodině nějak podařilo otevřít. A tady je vlastně ten kontroler už naživo, až ho uchopím, je tady krásně takovej, a je s nějakýma takovýma tečičkama to tam je, takže když to chytneš, tak je to takový jako jiný. No jako jde to poznat, no, že tady ten starší už je takový ošahaný, já si ani nemyslím, že to tam něco takového bylo, ale jsou tam takový tečičky, je to takový hrubší. No dobrý, jak můžete vidět, koupil jsem úplně ten stejný zase, jaký mám. Takže dobrý, to jsem vám jen tak chtěl ukázat. O, pozor! Oni přibali aj baterky. Baterčičky přibalili taky. Tak to jsem velmi rád, to jsem nemusel platit, tam byl jen ten ovladač.
Což dobré baterky zadarmo, tak dobrý, ne? Já tak se nemůžu podívat, jestli jsou na BSC nebo ne, protože to je francouzsky. A francouzsky neumím, takže to si moc nepomůžu. Ale dobré, baterky zdarma, no neber to, že jo. No dobré, tohle z toho teda by bylo takový ten unboxing, takový ten... už tady máme jakési návody. Jo, to je blok. Ne, to jsou prostě návody. Takhle tlustý návody váš. Na jeden podělaný ovladač. Tak, jako neber to, no. Počkat, děláte si srandu? Aha. Ono možná teďka... Ne, nevidět, ale... Já normálně jsem asi dostal... takovou, jaký poukaz na Xbox Game Pass, což je taková prostě věc, kterou můžeš mít, a můžeš mít třeba hry zadarmo kvůli tomu na Xbox. Je tady nějaký kód, ten vám bohužel nemůžu ukázat. Ale, dobré, tak to už tak vyzkouším, nevím, jestli to je teda od toho, ale dobré. No a tohle to, teda by bylo vážně pro tohle to video všechno, takže jestli vám video líbilo, určitě znamená dát like, odběr, jestli ještě uděláte, odběr zapněte i zvoneček. Dějte tohle to video kamarádům, protože každý musí vědět, že koukej vydal nový video. Napiš nějaký pěkný koment a já se zase loučím a čau! Fireball.